Carla, taxi day. Ne, já jíst nebudu. Já běžím půst, abych viděl zlatý pase a to totiž nosí štěstí. Budeme bohatý, bospičko. My nebudeme bohatý, ani kdyby si viděl 3 prasata melounku. A víš proč? Protože sám si líný prase. No dovol, já prostě jenom často malodím. Já to mám v genetice. A já to mám v prdeli. Takže já se prostě žinírovat nebudu. Proč mi tohleto děláš? Proč mě mučíš? A nemlaskej u toho tak, prosím tě. Já jim úplně normálně, a se kvůli tobě nebudu žinírovat. A jestli ti to vadí, tak se dej něco na hlavu. To ti teda dám. Karle, takhle se udusíš v igelitce. Ne, já držím půz a uvidím zlatý pase, uvidím. Ty uvidíš akorát tak světlo na áru, prosím tě, pokud si tu igelitku nesundáš z hlavy. Ne. Sundej si to. Já chci vidět zlatý pase. Večeře. Kde je? Asi na stole, ne? A nemyslím kapua, myslím to zlatý pase. Tak ho asi někdo sežral. Můžeme už, pane bože, konečně v klidu jíst? No, tak letos toho nevyšlo. Nevadí, aspoň se pořádně nažeru. Dobrou chuť. Dobrou chuť, bospičko. No ty jsi se prostě rozhodl, že mi ty Vánoce zkazíš. No tak si vem chleba, zajez to chlebem. Já tě upozorňuju, že jestli nepřestaneš, celý Vánoce mi zkazíš. Co jsem dělala celý den? Já jsem pekla, smažila všechno, ani jsem si neudělala hlavu. Ty jsi takovej sopec. Myslíš jenom na sebe, ani dítě mi neudělám. Takže zase Vánoce v prdeli. Uvazně ti pravda. Já jsem si tě brala. Ty prostě všechno musíš zkazit. Já nemusím. Já nemusím. No co? Já se chci jenom v klidu najíst a udělat si krásný Vánoc.